Ahoj lidi, tady je Pishinger a vítejte u první epizody DLC Burial at Sea pro Bioshock Infinite. Já osobně jsem si hru Bioshock Infinite perfektně užil, bohužel jsem úplně nepochopil ten konec, ale ten mi byl pak vysvětlen přáteli, takže v pohodě. Nicméně, tohleto DLC se už nemá odehrávat ve vzdušném městě, ale má se odehrávat naopak v podmořském městě Rapture, které jste mohli vidět v Bioshocku 1 a 2, což byl můj nejoblíbenější Bioshock 2. Jedničku jsem taky hrál, ale nevím, nějak mě to nechytlo. Nicméně, mrkneme se na to. Máme tu continue, protože jsem zkoušel různé věci, ale my chceme new game. Určitě, a dáme si, máme easy, máme hard, máme medium. Dáme si medium. Docela rád si prohlížím prostředí okolo, hledám nějaký secrety a takovéhle věci. Nepotřebuju to hard, abych si dokazoval něco. Jsem dobrý FPS hráč. Ne, spíš to blbnutí okolo mě baví. Jak vidíte, titulky jsou zapnuty. Pro tuhle tu hru jsou bohužel anglicky pouze. We're closed. You don't look the sort who can afford to turn down legitimate work. What do you want? How about we start with a light? Možná, že bys měl přestat kouřit, Bukre. Well, you got a name, miss? To je užitečný. Elizabeth. You can call me Elizabeth. What can I do for you? There's a girl who needs to be found. Maybe you've seen her. This girl. This girl's dead. You know her. You'll see dozens of her type down by the docks or the slums in Apollo Square. Orphans. With Fontaine's charity shut. No place for them. But her you know. As I said, girl's dead. Lost. Look, I don't know where you get... Lost isn't dead. Name your rate, I will pay you for this work. Ta Elizabeth, kterou si já pamatuju, vypadala teda trochu jinak. Something tells me you will. Tak, vypadá to, že jsme tady vydělali $2. Třeba toho nic. Ve stole taky nic není. A vypadá to, že jsme se zpátky Booker David, detektiv, který asi moc neviděla, fuj, tady spí nebo co, jdeme radši od pryč. O, to je krása, podívejte se na to. Rapture. Seems my instincts were correct. Where's Sally? I don't know, but I know someone who does. To nebyly tvoje instinkty, ale quest objective, který mě vyvedl ven. Měla taky zvědavost, tyjo. Dívejte se na tu verlibu. Překrásná. What's this girl to you? What I need from her is my business. And I know where to start looking. Something tells me a man with your particular talents could be useful. Všichni jsou tady kuřáci. Wait, was los? Ain't you playing the ponies no more? You're too good for the boys at the track now. Jako, že si nesázím na dostihy? Hele. Podívejte na to, tohle je úplně první změna od... An autograph? No, jestli mi dáš autograf, tak klidně. Tohle je úplně první změna a základní změna od Bioshocku Infinite, protože... To město v oblacích a bylo rasistický. Toho by bylo přesně obráceně. Tady ten usmívavý muž by seděl dole. Ale chtěl boty. If we were all made from common clay, then Einstein would have remained a patent clerk. It's our responsibility to strive. Hear, hear.
Cože? Proč to vše Woman 1 a Woman 2? Hele, co on se umí smát se zavřenýma ústama. Ryan, he's a bigger fish in an awful smaller pond, you ask me. Anything you say, pal. If I was running things, I'd say, why just one city, why not two, eh? Hele, tady jsi ztratili nějaký další holky? Proč mají všechny takový divný výraz? Rozbalte si dárek, ne? Mě zjímá, co tam je. Haha, jak se kouká. No jo. To by nečuměl, když přijde do restaurace, něco si objedná a někdo začne lezit po stole. Ale, jo, chci si přečíst tyhle ty noviny. Mohl bys zvednout svůj tlustý zadek? Ne? Tak ne. Já, tohle je úžasný. Ho, to je smích. Vypadá to, že mi tady všichni znají. No všichni, většina lidí. Co malé sestry? Co říkám? Ještě by tu měl být někde ten automat s Adamama. Tak jste ten automát měl Little Gardens, co si? To vypadá luxusně. Mě by mě zajímalo, jestli se třeba v tomhlete, no, v téhleté epizodě možná určitě bude další. Zajímá mě, jestli se vůbec v těchto epizodách dozvíme, co se tady vlastně stalo. Jakože konkrétně. Tyjo, Big Daddy, dívejte se na něj. Že se tady všechno tak zvrhlo. Tady máme normální lidi, co si užívají svobodu a... A cokoliv dalšího. A pak tady byli najednou ti lidi splinteři, kteří... Ne, používali Adam jako drogu. A trošku je to zmutovalo, no... Chtěli každého zabít. Vypadá, kdyby tě někdo sbíral malý holčičky, dělal z nich ty Little Sisters, ne? A tímhle to určitě začalo, rozbil se výtah a tím začala anarchie tady v Rapture. I když pokud vím, tak ona anarchie to už tak nějak má panovat, protože tohle má být město, kde si každý může dělat, co chce. Což tak zatím nevypadá, protože tam jsem viděl číšníka. Proč by někdo pracoval, že když by si mohl dělat, co chce? Jdem, Elizabeth, jdem? To vypadá úžasně. Hej, ty jenom ten vodopád. Elizabeth, tyjo, drsný. Ta sukně se... Funny. What? You're not knowing about the Little Sisters. How long have you been in Rapture? Let's just say I don't get out much. You've got eyes and ears, don't you? If I wanted to share my life story, Mr. DeWitt, I would write my memoirs. If I learned anything about Rapture, I thought it was a place where people understood to mind their own business. Where are we headed? The man we need to see is in the Garden of the Muses. How do you know? My sources are my own, Mr. DeWitt. If you have better information as to the whereabouts of your girl, I suggest you avail yourself of it. Docela cool, jak se ta její sukně deformuje podle toho, jak chodí a tak. Zajímalo by mě, jestli je to... tím, že moje grafika má tu funkci, že různé hadry a takové věci jsou zničitelné, taky se pohybujou ve větru třeba a tak různě. Cop friend of mine, Sullivan, says they found her floating in the docks. You see the body? Look. Did you see the body? This world values children, not childhood.
There's a profit to be made and men who make it. I'm taking you to one of them. To bylo. Počkat. Mr. DeWitt, you all right? I'm fine. Just get these spells sometimes. It'll pass. To vypadalo trošku jak ta... Jak ta malá fontánka, ve které jsem předchozí, no předchozí, Bioshocku Infinite umlátil vlastně sám sebe. We're fine, thanks. Wow. Koukám, že máš taky pěkný plazmidy nebo adamy, jak se to vlastně jmenuje tady. Ne, adam je ta věc. A plazmidy jsou ty schopnosti, ale... Ono se to v Infinitu jmenuje nějak jinak, já už nevím jak. To se určitě brzy dozvíme. Až mi to řekne, čím použiju třeba ten svůj zapalovač. Kámo, jsi to trochu přehnal, ne? Wow, to musím prozkoumat. Jsi to ještě někde dolary? Zapomenutý na stole? Ne? Mě taky znáte, no a já asi hodně nasávám, protože to vypadá, že jsem měl dceru, která zmizela, řekli mi, že se utopila, ale já jim nevěřím. Nějaký ožrala, s tím se nebavím. Aha, tyhle ty mini informační centra, to znám. Co se dozvíme tady? Are you in the know? Innovation and competition are what fuel rapture. But that fuel can be diluted with rumor or flat-out lies. The rumor monger asks, what are these so-called splicing side effects? Well, take a look around you. Do you see anything wrong with your neighbor? The rumor monger asks, why has Tenenbaum withdrawn from the public's eye? Dr. Tenenbaum is a scientific mind unparalleled, even in Rapture. She's no doubt in her lab, toiling away at her next great innovation. I heard she was in cahoots with Fontaine. Merely slander from jealous naysayers. Remember, Rapture competes through innovation, not cheap shots. Bridget Tenenbaum is a woman who represents the best of science and industry. In other words, she's a Rapture gal. Now you know. Aha. Zajímavé. Jo, tak to se jmenuje a Need to Know Teeter, tahle ta malá věc. Aha. A dozvěděli jsme se o greatness of Dr. Bridget Tenenbaum. Tenenbaum, počkat. Ta byla ve dvojce. A tady jsou nějaký automaty, hele. Jeee, vyhráli jsme. Ne, teď se mi daří. Líbí se mi, jak je tady napsaný 5 centů, ale stojí to 1 dolar. Všechno tady utratím. Wow, mám 3 banány, to určitě něco znamená. Něco dobrýho. 3 hrozny. Wow. Dostanu hodně peněz? Nice. Tady se dostávám vpravo. Už ani vlevo. Nasypte mi všechny vaše... dublonky do kapes. Chci všechny vaše mince. Chtěl bych to nějakou pořádnou výhru a pak zmizím. Ty automaty pro mě už asi nic nemají, nebo co? Těch 20 si nechám, jestli jíka nic nebude. Kašle na to. Mám 20, stačí. To vypadá fakt dobře.
Takže, komu jsme tam měli namířeno? No, Elizabeth, pojď. Když vypadáš spíš jak Sněhurka, kde seš? Elizabeth? Wow, co můžeš teleportovat? Fontaine's business any different than, say, eminent domain. It's just the hand of government. Hump? Co? Ty peněženka nebo co? Prázdná. To jsem potřeboval. Ano? Find my source inside of that club. Cohen? Does that lunatic have to do with Sally? Tyjo, tyhle ty masky si pamatuju, na to nemám moc dobrý vzpomínky. Tyhle ty masky nosili ti zmutovaní splinteři. Private party. No entry without invitation. We'll see about it.